Ahoj, vítám vás na svém YouTube kanále Už nechci být obézní, který jsem pojmenovala tímto způsobem právě proto, že se chci jednou provždy zbavit obezity a hlavně svého nezdravého vztahu k jídlu. A o tomhle chci hodně mluvit tady ve videích. Chci řešit právě ten nezdravý vztah k jídlu, který máme a nemáme ho jenom my obézní, ale znám spoustu lidí, kteří mají úplně zdravou váhu a také mají nezdravý vztah k jídlu. Takže o tomhle chci hodně mluvit a chci sdílet tu svoji hubnoucí cestu veřejně, protože mám pocit, že tady na YouTube není tolik lidí, co by aktuálně sdílelo to své hubnutí a ty své pocity a tak dále. Neříkám, že tady nikdo takový není, ale hledala jsem a nenašla jsem téměř jako nikoho. A všichni vlastně, co tady mluví o tom, že zhubli, tak už je to vlastně v tom minulém čase, že už se jim to podařilo. Takže chci takhle se držet tím způsobem, že se budu natáčet, mluvit o všem, říkat, co jsem jedla, kolik vážím. Takže mě určitě sledujte a odebírejte. A taky budu určitě točit nějaká vtipná videa a prostě všechno možný, všechno možný. Tak a pro shrnutí, mě bude 27 let za pár dní, obezitou trpím už skoro 4 roky, ale pocitem, že bych měla zhubnout a nezdravým vztahem k jídlu, trpím v podstatě celý život. A proto taky budu hodně chtít mluvit o tom nezdravém vztahu k jídlu. No a vlastně začala jsem teďka 4. února 2019 hubnout po brutální přežíračce, která byla 3. a kterou by se mohla už nazvat záchvatovitým přejídáním. Tak jsem začala teda toho 4. na 94 kilech asi, sice jsem měla toho 4. 95,6, ale to právě kvůli té přežíračce, která byla večer 3. Takže řekněme, že reálně 94 počáteční stav. No a vlastně od té doby jsem do dnešního dne zhubla asi 5 kilo. Určitě to bude velmi dlouhá cesta u mě, už jsem to přehodnotila a opravdu chci hubnout pomalu. Budou mi stačit 2 kila měsíčně, klidně i méně, ale tak samozřejmě ty 2 kila aspoň měsíčně bych brala, takže to bude určitě na dlouho. Tak ještě pro doplnění, mám jenom 158 cm, takže opravdu i teď, když mám asi 89 kg, tak je to pořád hrozně moc na tu výšku. A vlastně mám problém se zadýcháváním a s tím, že mě trošku bolí záda a tak dále, takže prostě musím zhubnout, no, abych byla zdravá hlavně. No a určitě ještě budu natáčet různé vtipné scénky, takže i pro vás, kteří zrovna nechcete zhubnout, tak věřím, že vás bude ten můj YouTube kanál bavit, protože se prostě budu snažit i trošku o srandu taky někdy, aby jsem se z toho tady úplně nezbláznila a abych byla prostě pořád pozitivně naladěna.